Co uděláte jako první? Prý tam mají novej tobogán. Nejdřív musíme do vlnovýho bazénu, ten je boží. Teda když tam nebudou menšiny. Co tím myslíš? Vždy je tam 5 nebo 6 menšin, co jdou i do vody v tričkách. Serou mě. Vlnovej, vlnovej, vlnovej! A co to kurva je? Tak kam chcete nejdřív? No, Cartman říkal, že chce do vlnovýho, ne? Zapomeň. Prostě zapomeň.